Děkuji, Šoči, už se dokážu najít sám. Šoči slyšela, že si bílé tváře při svatbě vyměňují prsteny, které pak nosí celý život. Ano, to je pravda. Potom Šoči velice mrzí, že se Olčetrhendův prsten ztratí zatímco byl bezvědomý. Ne, nic jsem neztratil. Nemám žádný prsten, protože nejsem ženatý. Ano, Šoči také slyšela, že si bílé ženy zdobí nohy takovými nohavicemi. Jak se teď líbí Olčetrhendovi? Šoči je krásná i bez takové... Tak to se zdobí ženy pochybných mravů. Oh, to jsem nevěděla. Nic se nestalo, Šoči, ale... A jak Olčetrhendovi chutná naše jídlo. Je velmi výživné, aby rychle zesílil, ale jistě je zvyklý na lepší. Je moc dobré, děkuji, ale tady v Americe chutná všechno stejně. Co by Olčetrhend rád? Šoči, co já bych dal za pořádně mastnou bavorskou klobásu. No, tak hečky. Olčetrhend musí cvičit. Šaman nařídil, aby každý den procvičoval svoje unavené. Ne, Šoči, to není nutné, já už jsem úplně zdravý. Nesmysl. Temný duch, aby čerpání zakalili tvoji mysl. Já jsem to o tom, abych se o tebe postarala, abych tě měla ráda a jdeme cvičit. Ale to opravdu není nutné, já se protahuji Ale úplně sám. Olčetrhend je celý stůlí, takhle se nikdy neozdraví. Ne, Šoči, to není nutné, děkuji. No tak, když nechceš cvičit, budeme krmit. Ale já se dokážu najít úplně Nesmysl. Já vím, co je pro tebe nejlepší. Šoči Olčetrhendovi nerozumí. Olčetrhend, Šoči,